Zapomeň. Tady jsme v tvojí bůdě, to je bůda číslo 28. A sedíme tady nad pohárkem, a takže bychom si něco o té bůdě řekli. Mě celkově zajímají bůdy, historie a vinohrady, co jsou tady kolem. Tak třeba jak dlouho vlastně tady tu bůdu máš, nebo jak dlouho vaše rodina uvlastní? Víš to vůbec, protože často je ta historie bůd tak stará, že už nikdo ani přesně neví, kdy se postavila a čí to bylo. Tak já sám ji mám asi 5 let, ale chodím tady od mala. Zdědil jsem to po otcovi a otec to zdědil taky po svém otcovi, takže se to dědí, myslím, asi z kolena na koleno. Takže asi žádné záznamy konkrétní, kdy byla postavená, nebo tak? Přesně ne. Asi ne. Ptal jsem se strýca, který měl 92 let a sám to nevěděl. Jo, takže je prostě stará. Stará. Jasné, já vím, že jako jedna z mála bůd je podsklepená, což jako nebývalo. Tady ty vlčnovské budy jsou vlastně nadzemní, nějaké jiné stavení, nebo jak je to brané. Takže ten sklep tady byl vždycky, nebo se dodělával? Podle toho, co mě řekl před tím rokem ten strýc, který měl těch 90 let, tak v nějakých 55. roku to bylo dodatečně podsklepené, protože tehdy, že prý bylo vína hodně, nebylo to kde dávat, takže se podsklepilo, možná tam byla i trochu taková stabilnější teplota. Jo, tak ono jako je to výhodné, protože vlastně toto je místnostka, že je komůrka, v které bývalo uložené víno, no. Takže se z toho mohlo udělat takové posezení pěkné. Předpokládám, že to asi také to bylo tady posunuté celé, nebo nevím. To ani nemuselo, protože tady ta stěna, ta velikost, to odpovídá tomu té komůrce, ale tak kdo ví, jak to bylo. Jo? No a vinohrady, vlastně tady nad budou máte vinohrad, ten dřív předpokládám, že vaše rodina měla, takže ty jsi to zdědil, tady tu prácu. Tu prácu, teď jsem to chtěl nějak říct, ten koníček, který je hlavně o práci. Odmala jsme se sem chodili, jak sourozenci, tak toto, nevím, možná si myslím, že se asi to měl taky největší vztah. A postupně se to vyvíjelo tím, že jsme to začal dělat to víno a víceméně myslím si, že i to víno se zlepšilo. Podnebí se zlepšilo. Víno máš dobré, takže to je největší motivace asi pro vinaře dělat víno, že víno chutná lidem a je to radost potom. Jo, jsem rád, když někdo přijde a když řekne, že ohodnotí to víno, že mu prostě chutná, že čekal, že to bude na Vlčnov jakože takové horší, ale myslím si, že jsme srovnatelní jako s kvalitou. Už se to daří nějakým způsobem. Tak když se ti tady dívám po těch stěnách, tady je diplomů, je to paráda. Tak jsou to takové historičtější diplomy ještě po otcovi, kteří dávali tady pravidelně na ty košty vín. No vidím, tady je rok 79, my jsme stejný ročník, takže to nám byly 3 roky, že? Jo. Mám tady i Pechal Tomáš jako mladší, když dával ještě na mě. Švagrovi tehda se dávalo jakože většinou jenom na ten vlčnovský košt. Zatím si je tady chci nechat, než budu mít taky své diplomy. Některé už mám. No, tak teď je to taková doba, s těma koštama je to horší, že se to moc nedělá, ale tak snad se to zase obnoví a diplomu přibude. Tady je třeba obrázek. Žině říkala dcera, že co chci na Vánoce, říkám, co bych potřeboval, říkám, nakreslí mě nějaký obrázek, tak toto mě nakreslila teďka, před rokem. Jo, kolik má roku? Ve 12. Ve 12. Hen to mě nakreslila v 6 s tím pohárkem. Tak je to takové autentické, no. Ano, tak ty děti, oni kreslí, co vidí, že? Tak když vidí pořád tatu s pohárkem, tak... Tak nevím, tady toto kreslil švagr, on uměl jako velice krásně Ivoš kreslit. Akorát jeden pán má 9 prstů, protože už
švagr taky už kreslil v nějakém stavu, takže už to má 9 prstam. Už se to nepodařilo dopočítat. No a tak asi Buda, k čemu se vlastně hlavně používá v dnešní době? V dnešní době je to takové, je to tady představěné na takové zázemí, že se tady dá i odpočinout. A hlavně to mám na to nějaké to uskladnění toho vína a nářadí. A prostě tady, když přijedu, je to takové odreagování od toho, že vyběhnu z dědiny nebo té svojí práce a vyskočím sem a dělám si tady to svoje. A pak se to používá hlavně, nebo hlavně přes ty víkendové akce, kdy tady posedíme s kamarádama nebo s rodinou. A jízdu králu tady určitě. No, jízdu králu veselo. Určitě. A... klasika. Takže to. Tady za ty roky bylo spoustu lidí a tak jako co si pamatuju, ještě když jsem byl malý, byla tady paní Luba Štíklová, která psala 4 lístek, která sem kdysi dojela. Seznámili se tady s otcem a od té doby jsme se tady pravidelně navštěvovali. I jsme byli u nich doma. Jo, byl tu Jandák, byl tu Felix Slováček. Bylo to pár osobností. No a jinak hromada samozřejmě lidí. Jako no, hromada lidí z celého zahraničí, nebo domácí ze zahraničí a prostě ze všeho, ani nevím všady. Tady asi s nima vždycky někdo dojde, kdo jich uvede a oni jsou z toho nadšení, protože pro ně je to tady nezapomenutý zážitek. Jako. Já jenom tak, že to, co vždycky, když tady někdo přijede, nějaká cizí návštěva, co já mám a co o tom nic neví, tak se mě vždycky několikrát ptají, jestli je to tady jako muzeum nebo skanzen, nebo co to vlastně je. A já jim říkám, ne, že každá ta buda má svého vlastníka, prostě, který využívá k nějakým svým účelům, jenom tím, že je to jako státem chráněná památka, tak se to nesmí přestavovat, jako co se týká toho venkovního vzezření, ale jinak prostě každý to používá akce, tak oni jsou spíš vedle z toho, že vůbec to tady ještě je, že to nikdo nekoupil, nebo že to není jako muzeum, které by bylo zavřené a nikdo se nesměl chodit. Vždycky, jak se jedu, tak mě naskakuje husí koža, jo, protože prostě je tady krásný výhled, ano. Krásné prostředí. Ono i na tu jízdu králu vždycky je dobré, jak ti cizí dojdou a nahlíží, když jsou budy, že já jdou kolem a teď se otevřu dveře a něco a vevnitř vidí a partiu a pije se, tak nahlíží a ptají se, jestli to jsou jako zájezdy, a říká, ne, to jsou domácí, nebo někdo jim dojel na návštěvu, nebo však pojďme se podívat dovnitř, kolikrát, tak oni jako nadhledí a že jdem dovnitř a zdar toto pohárek a zase jdem dál. Jako. Tak ono, ty bud už tady není tolik, aby se řeklo, kteří by měli jakože zájem mět otevřené, nebo mět to, ale já si myslím, že to patří k tomu aspoň na tu jízdu králu, prostě, aby ten člověk nahlédl, případně dal si pohárek a ty lidi kolikrát říkám, ocení to a jsou rádi za to, že můžou nahlédnout. Toto je Rolanda Bílá, ročník 2019. Tvoje samozřejmě víno. Samozřejmě, že moje z mého vinohrada. Mám tam asi 3-4 odrůdy, co mám ve sklepě. Vinohrad mám, který jsem měl po otcovi. To víš, kdy byl vysazený? Ten vinohrad má 30-40 let, co vím, tak vysazený. Ten se jenom obnovoval tím, že se strčil proutek do zemi, jasné, nějaké štuple se nadělaly, takže teďka jsem to částečně obnovil a za pár let snad už by mohlo na tom něco být, že už teď jsem něco sklízel, nějakou panenskou úrodu, takže snad bude nějaké víno, které bude odrůdové a nebude to, jak se dělávalo, směska bílá, směska červená. Neříkám, že by mě nechutnala, ale když došel a měl pít celý rok to samé víno, tak to bylo takové... Netěšil se na to tak, že pochutnáme s přáteli to odrůdové víno. No. Tak ono je to, jak říkáš, ono dřív se ty vinohrady, ne, že by se celý vinohrad dal pryč a nasadilo se nový vinohrad, ale obnovoval se tak, že co zrovna bylo po ruce, to se nasadilo, jasné, nebo nazdolovalo dřív ještě. No a takže ty vinohrady, v nich je tolik různých odrůd v některých, že prostě udělat odrůdové víno je problém. Proto se dřív dělali hodně směsky. Ale no. Tak jako já taky, co podsazuju, tak ty už taky podsadil sobrůdy, že jak říkáš, abys
mohli trošku ty odrůdové udělat. Aby jsme si to mohli vychutnat a ochutnat prostě, že máme nějakou odrůdu, aby se to neházelo typicky, do jednoho pytle. Že to chutná typicky, jak ta odrůda, ne, že je to takové, ale vlastně... Když ty odrůdové vína, směsky nebo kuvečka, si myslím, že jsou jako na vynikající úrovni. Kolikrát, když se udělá, já si myslím, že když uděláš dobré víno z kréu, kolik hroznů a jak to dáš, tak prostě uděláš dobré, musíš k tomu přistoupit, jakože, že se... Jo, tak už se vrací to, že ty kivéčka už jsou líp hodnocené než dřív, dřív byly úplně zatracované, jo, zhazované, takže už se to zase obrací trochu jinam, že i kivéčka jsou oceněné jako dobré víno. Hmm. Tak, lok. Tak, nezapomeň se na... Jak lidi měli lepší možnosti si získat alkohol, nebo na druhou stranu slivovicu udělat je jednoduché. No, prostě tak samozřejmě starat se o vinohrad celý rok je něco jiného, než dojít a pozbírat durancie a ty, o ty stromy za člověk víceméně nemusí nějak zvlášť starat. Stromy prořežeš a posečeš pod tím a hotovo. Pozbíráš. No, takže je to... Tam by měl výsledek být, když zavezeš do pálenice, tam by měl výsledek vždy, ale... U toho vína je to právě problematické, tam musíš už udělat dobrý rozen, o který se musíš celý rok starat a pak musíš... Musí být počasí, nesmí dojít krůpy, nesmí to. A jako nikdo si nedokáže představit, nebo já si myslím, že nikdo, ale spousta lidí, že prostě to víno dá strašně moc práce. Jo, to, a tady u toho vinaře sezóna nekončí. Jo, sklidíte hrozny, pak... Jdete, tady se to dělá víceméně všechno ručně, jo, rijete, kopete, takže... Ano, tady to ani skoro nejde udělat jinak, dneska jsme se o tom bavili s jedním, že ať jako traktůrek nebo něco, nějakou mechanizaci, tady totiž jsou po staru historicky nasazené řádky hrozně blízko sebe. A ten traktůrek se ti tam ani nevejde, ty se nevytočíš nikde, takže jako to takhle dá všechno vykučovat a vysadit nové vinohrady, jenomže kdo to bude dělat. A ke všemu ty pozemky jsou prostě tak, že jsou úzké a nemá to význam jako tohle to dělat. Takže proto se tady vesměs všechno dělá ručně, jak říkáš, protože se tam prostě do toho řádku nevejdeš. Kamarád teďka koupil traktor, šli jsme to měřit a on se tam prostě nevejde. Jo. Já dělám vlastně všechno, tento rok jsem měl kopu hnoja, takže jsem tam ještě zarýval hnoj a dělám to ručně. No. Je to takový velký koníček, je takový to, kůň. Je to veliké a jak se říkal, ta sezóna nekončí, třeba uděláte to rytí, pak musíte ty práce ve sklepě, já nevím kolik, 14 dní, 3 týdny, co jsem to vlastně stáčel a všechno. Teď přeběhne tady trochu zima, za 14 dní, za měsíc a můžete jít znova střídat vinohrad. To už, jo, už pomalu, že polovina ledna už by se mělo začít, protože tak teďka na hrubu. Začalo mrznout, tak si to nechávám, až trochu se oteplí. Mhm. Buda je stará a konzervativní, ale lidé jsou, já myslím, že ne, mladší nebo jsou... zkušenější a postupem doby jsou nové technologie. V tom vinohradě tom asi ta práce zůstává možná stejná, možná nějaké nové postříky nebo nějaké, ale... Spíš to zpracování těch hroznů spíš potom... Spíš to zpracování těch hroznů, to je dalších 50% úspěchu, nebyli víc, bych řekl. Takže v tom sklepě je ta práce teďka strašně důležitá. Protože už se ta víno musí, v dnešní době se to víno musí dělat novým způsobem a trendem, jinak už tak neuspěje. Je to tak. Je to tak, no ono jako nás překvapilo, že nedávno nám říkal jeden vinař z jihu, že třeba záležitost ušlechtilých kvasinek a těchto věcí je snad stará teprve 10 let. Nebo no to jsem byl překvapený, já jsem na tým hleděl, já jsem myslel, že je to 25 let, že to k nám nedošlo. A... No možná v cizině to bylo, ale to než se to dostalo, protože vesměs všechny tady ty věci se vozí z jihu Francie, jo, Itálie, kde jsou ty mocnosti vinařské, kde to třeba už bylo dřív, ale než to vůbec proniklo k nám. Jo, a to je právě ty nové technologie při používání ušlechtilých kvasinek, nějakého prostě odkalování a těchto věcí, které se dřív nedělalo. Ale když ty víno dělalo všichni stejně, tak prostě ho porovnali s tím, co bylo kolem a bylo to v pořádku. No.
Tady bylo zajímavé třeba u té technologie, pokud nebyly tady ty kvasinky, tak se ve sklepě topívalo. Topilo se ještě v prosinci a někteří topili ještě v lednu a víno nebylo pořád vyvřené. Tady ty kvasinky nám strašně ulehčily práci, protože kvasí za nižších teplot. Vykvasí za 14 dní třeba máte vykvasené víno, a které prostě je úplně někde jinde. Jo? Ale chce to prostě s tím trochu pracovat a proto jsem přehodil ty kamna, které jsem měl dole a topil jsem s nima, tak jsem je přehodil sem, protože tam není potřeba už tolik přitápět. Právě naopak, když to pak dokvasí, tak naopak to chce chladno, aby to víno se stabilizovalo, že už vlastně pak už topit mu není potřeba, když ho držet chladno. Jo, je to tak, je to jak říkáš. Tak, je to tak. Vlastně tady ten pozemek, on je jak široký? On je široký jak ta Buda, že? Ta Buda je přes celý pozemek? Není, nebo? Není. Myslím, z každé strany, já nevím, o 30 cm. No, takže téměř prostě. Takže, o 30 cm. Ono to tak dřív bylo. Ono dřív bylo vlastně ty Budy, původně, aspoň se říká, že to byly seníky, které si lidi udělali u vinohradu, aby tam mohli schovávat seno a schovat se tam před deštěm nebo tak, si tam dali motiku. No a pak se to postupně začalo doplňovat, protože některé vlastně tak, jak ty seníky byly dřevěná konstrukce, hrázdění, tak to začali, že to vyskládali kotovicama nebo nějakým způsobem to dostavili, aby ta zeď byla pevná, jo, protože dřív to bylo dřevěné, že, nebo k tomu to dřevo použili jako šalování a dostavili to k tomu, takže vlastně to byly původně seníky, že, které byly u pozemku a proto vždycky byly přes celou šířku pozemku, protože z vrchu tam házali seno, ze předu ho házali na vůz, když ho chtěli odvést. Tak jo, to bylo kdysi. Si pamatuju, to byla tady plná hůra, tam jsme to vlastně nahazovali předkem. Hmm. Teď už je tam takové jenom odkladovna. No, tak dřív každý měl zvířectva, hospodářství, takže kde seno, tak se vždycky hodilo. Že? Dneska se toho každý zbavuje, já nevím, co s tím. Dneska se to pálí už lepším. No a tady je to vlastně nějakých 320 metrů, mám vlastně pozemek na šířku, nevím kolik, 5 metrů na šířku a 320 metrů až po horní cestu. No, tady to prostřední, po tu prostřední. Po tu prostřední, no. To taky dřív byly, vlastně ty pozemky byly až na vrch lesu a ta cesta, která je prostřední, ona je to, proto jsou to tak, je to tak divně usekané ty pozemky, že vždycky pod tou cestou ještě je kousek pozemku, který patří tomu nad cestou, původně to tak bylo. Jo, jo. Protože vlastně tu cestu si tam udělali lidi, jenom aby mohli přejíždět s vozama. No a samozřejmě postupně. No my jsme na té cestě měli právě, že to naše nebylo těch 8 ano, metrů ano. A to jsme nějak dokupovali. Ano, to tak bylo, že si tam prostě lidi přes svoje pozemky udělali cestu a jak byly ty v katastrech ty pozemky rozdělené, tak tam vzniklo tady ten předěl. Já si pamatuju, že jsem byl na dovolené v Chorvatsku a zrovna jsem seděl u toho tabletu nebo mobilu a vidím strašné krupy přes Vlčnov. Strašné, no, prostě mračná, a říkám, tak co teď? Tak jednoho kamaráda, i Pepa byl oslovený, říkám, prostě to stá práce, která kvůli té dovolené celoroční práce nemůžete prostě tím, že to nepostříkáte po těch krupách, co přišli, tak to prostě musí prostě to tak nějak se to obstarat. Tak jsem volal několik kamarádů a zašli a aspoň to postříkali. No. Jo, tak tam ty kroupy jsou nejhorší v tom, že vlastně většinou je to srpen, to je takové to období kroupové a když prostě kroupy pobijou hrozný, které už jsou těsně před zaměkáním nebo už zaměkají, tak to začne hnít a pokud se to nepostříká proti té hnilobě, tak může být po úrodě. No a to je přesně, jak říkáš, jako někdy taky jsme se třeba doma dostali trošku do sporu s tím, že někam jakože pojedeme a já jsem řekl, ne, prostě nepojedeme. No a kvůli čem? No kvůli vinohradu, protože zrovna v tu dobu se měli dělat určité práce a já jsem přesně to řekl, já říkám, já nevyhodím celý rok starání proto, abych někde jel na víkend nebo něco kvůli nějakému nesmyslu a já prostě tady nestratím x měsíců práce kvůli tomu. Jo.
Tak to je. Tak to je, no. To je vlastně... Ale ne, že my se prostě staráme, i když jsme na té dovolené, tak prostě člověk má starost, aby se přemýšlá. To aspoň přemýšlá, podívá se, jo, že by aspoň to, teda když už to neudělá, tak aspoň to obtelefonovat, aby mu někdo to šel udělat. A pořád se na to takhle myslí, no. Ale jako to se myslí ve všech, ve velkých vinohradech a tak, ale prostě máme tu starost.